Já když jsem asi před 10 lety, 8 lety se dotknul iOS vývoje a přišel jsem na Maca, tak jsem se setkal s něčím, co do té doby jako nikdy nebylo, a ta, jakože se řeší design a vzhled jakoby desktopových aplikací. Jo? Že někdo prostě řeší, jak ta aplikace vypadá, protože na Windowsech mi přijde, že se to jako nikdy nedělo, a teď, když jsme s klientem došli k tomu, že u něj Excel vypadá jinak, respektive když otevírá soubor na Windowsech a jinak to vypadá na Macu, tak jsem pochopil, že tam je rozdíl a je tam i rozdíl v tom designu, jak je to dělaný, a že Apple se trošku dbá nebo chce, aby u něj i ty aplikace tak vypadaly. No a jedna z těch firm, která v tom prostředí těch vývojářů tak zaznívala v podcastech, když se bavili, tak byla firma Penic, která už funguje nebo začala psát už v roce 97 své první aplikace. A já bych vás, bude takový odpočinkový, rád seznámil s těma aplikacemi, protože by vás mohly zajímat, a i ta firma jako taková, jak to dělá, jak to vede, by mohlo hlavně ty, kteří mají produkt, tak by je to mohlo zajímat taky. No, tenhle graf nevím, jestli je vidět, ale jenom chci říct, že v roce 97 ta červená čára toho Macu v shareu byla velmi prudce klesající, a v té době se chlapci v Penicu, dva vývojáři, rozhodli, že začnou dělat aplikace pro Mac, jo? Jestli si uvědomíte, co to bylo za dobu. Takže poměrně nepraktická doba, museli balit software do krabic, odesílat to, a k tomu se ještě navíc snažili, aby ty aplikace trošku vypadaly. Dost nad tím přemýšlej, mají tady různý hesla z rozhovoru, co tam měli, takže se snaží ty komplikované věci udělat jednoduše, pěkně, mít nějaký kompromis mezi designem, aby neurážel ty šikovní, ty uživatele, co jsou zkušený, ale zároveň, aby to zvládali i ty noví, a prostě trošku nad tím přemýšlej. V první aplikace, kterou trošku je živila nebo byla funkční, ale Apple je brzy vypekl, protože přišel z iTunes, tak to byl Audition, což byl MP3 player. A já jsem se poprvé s jejich produktama setkal s Transmitem. Znáte někdo? Transmit, super. Takže vás, jich se ptejte. Prosím? Přesně tak. Já jsem si ji pořídil v době, kdy... Jinak je to aplikace, která slouží k tomu, že máte připojený, teď asi nic moc nevidíte, že máte různý FTPka, různý servery, a potřebujete otvírat soubory, pracovat se souborama, synchronizovat se svým vlastním adresářem. A možná si pamatujete takovou tu dobu, když Dropbox začal trošku Apple dělat věci, které by úplně neměl na Macu, a můj MacBook Pro 2015 byl dost jako zatížený tím, že se mu tam synchronizuje Dropbox, že se mu tam synchronizuje Drive, a tehdy jsem vlastně si to pořídil z toho zoufalství, že nechci mít tyhle ty aplikace, aby mi na pozadí něco dělali, a je to dobrý, že to máte pod kontrolou, a zároveň můžete i jako říct, tak teď mi synchronizují ty složky. Je to, ta aplikace dostala několik cen od Apple právě za ten design, který je čistě appleovský. Asi vám pak u piva řeknou ostatní, k čemu ji používají. Já jsem si ji nainstaloval teď před přednášku, ale protože nás čas tíží, tak vám ji ani nebudu ukazovat. Ale třeba bych vám mohl ukázat, a on je to tady hrozně malinký, tak vám nic neukážu. Takhle se dá připojit třeba k Dropboxu, jo, který si tam nakonfigurujete, pak jste u sebe, můžete si dělat i preview vlastně obrázku přímo na Dropboxu, takže nemusíte si je stahovat k sobě. Můžete dokonce dělat změny, když je uděláte u sebe, on zjistí, že mezi tím došlo ke změně, ptá se, aby se to synklo. Docela jako dost namakaný a tak. Takže to je Transmit. Další aplikace, to je iOS, to je Prompt. Teď už je Prompt 2. K ní vám asi najdu jenom stránku na iTunes. A ta by mohla zajímat všechny, kdo mají jednak, co jsou na iOSím prostředí, a kteří vlastně třeba potřebují se připojit přes SSAčko, přes Telnet k nějakým serverům ovládat. Mají tam, je to jako, když jste na cestě, tak prostě se schopný třeba schodit server, hrát si s tím. Máte přístup z mobilu, z iOSu, co by vás nikdy nenapadlo, že to půjde, a může si tam ukládat různě klipy, jak tomu říkají, což jsou různý jako data, synchronizovat to mezi zařízeníma. Zná někdo Prompt? Spokojený? Tak, takže vidíte, nekecám, dělají dobrý obky. Tak, a třetí,
Ta poslední, a vlastně to je důvod, proč jsem se rozhodl vám o nich povědět, tak to je Nova, což mě vlastně ve snu nenapadlo, že říkalo se tomu tady struhadla, což jsou vývojové nástroje, IDčko, že vlastně existuje, že někdo udělal IDčko, který není multiplatformní, když si vemete IntelliJ nebo VS Code, tak VS Code běží v Elektronu, díky, IntelliJ je v Javě. Máme zkušenost, že IntelliJ, zakryju sponzora, byla u větších projektů trošku dechavičná, tak část u nás vývojářů přešla do VS Code. Ve VS Code zase všechno musíte pluginama si nastavit, všechno vědět, který pluginy, docela dlouho se seznamujete s pluginama, ale je to velmi mocný nástroj. A já jsem si chvilku hrál právě s tou dříve kódou, dneska se to jmenuje Nova, a překvapilo mě, jak je to intuitivní, vlastně fungují tam pěkně klávesové zkratky, napovídání, otevírání, jo, všechno věci, které ale znáte třeba z Maca jako přirozeně, tak vám to strašně rychle přijde pod kůži, protože já když jsem vzal VS Code, tak najednou zkratky jsem neviděl, říkal, tak tam použijte ideový, v ideji jsou nějaký, ne, tady, já nevím, Ctrl F, otevře vám to tady, pardon, levej panel, jo, když jsem tady, tak vlastně vyhledávám přes soubory a tak dále. Prostě, ať jsem si s tím nástrojem hrál chviličku, tak mi přišel strašně intuitivní, jdu tam dělat nějaký, no, nebudu to rozebírat, čas nás tlačí. Takže takhle, je tam 30-denní zkušební doba pro frontendový vývojáře, pro vývojáře v Pythonu, v PHPku. Určitě, kdo začíná, protože nechcete přecházet ze svého struhadla, tak to stojí jako za to podívat se, jak může vypadat IDčko navržený pro nativně pro Maca. V létě se o tom bavili právě v podcastu, kde porovnávali BB Edit, starý Sublime, právě VS Code, a došli k tomu, že vlastně ze všech ta Nova by mohla být dobrá. No, a protože máme 2 minuty, tak to akorát tak sedí. Stojí to $100 ročně, což v rámci nástrojů, co znáte, tak není nějaký drahý nebo levný. Zajímavá ta firma z mýho pohledu je zajímavá v tom, že působí, přestože vlastně má vývojářský nástroje a není úplně dvoučlená, tak tím, že v roce 2016 vydali hru, najednou skočili do úplně jiného prostředí, normálně 3D chodičku, detektivní, ohromně to působí indie, jako vyvolala u svých fanoušků obrovské jako povzvižení, taky dostala nějaké ceny. Je to hra, kterou jsem si koupil, takže to znamená, to nic neznamená, ale dokonce jsem ji dohrál, takže ještě v roce 2016 mé mrtvé dítě dnes již vnitřní ještě žilo, což jsme řešili s Tomuchou, že právě už je asi mrtvé, dneska už bych to asi nehrál, ale byla to jako velmi dobrá hra. A druhá věc, kterou už jsem, znáte někdo Playdate? Tak zrovna spolubydlící Martin, když jsme se o tom bavili, to jsem se vyděsil, že všichni budete znát Playdate. Tak a asi do roce 2019 přišli z věcí, která by vám jako nenapadlo, že se do ní pustíte, ani jako možná jako startup, že si jako na to necháte pro ně vybrat prachy, ale že existující firma vyvine takovýhle produkt, tak to byste nečekali a já vám ho rychle představím. Jmenuje se Playdate a je to vlastně herní konzole, která ovšem všichni ženou, aby to mělo co nejlepší displej, co největší kvalitu. Ne, tohle je jednobitový displej, který je pasivní, takže je to vlastně paper, jak jste zvyklí z knížek, ale s velkým kontrastem. A potřebujete k tomu světlo a já možná je nechám, ať o tom řeknu. To je jeden z těch dvou, co to založil. Extremely hard.
Tak já tohle, když se objevilo v tom roce 2019, že to chystají, tak to bylo zjevený, nechal jsem se předzaplat, že bych se to chtěl koupit. Nakonec jsem si to nekoupil a vlastně vám to chci sdělit, abyste si to někdo pořídili, protože do Čech to teď nejde ještě poslat. A když to příště přivezete, tak tamhle vedle Commodoru já si rád zatočím kličko, protože by mě to fakt zajímalo. Ale tímhle chci vlastně celá ta myslíš je o tom, že to je vlastně firma, která dělá věci, mám to tady na konci, jak jsem říkal, do hloubky, ale už to nestíháme, že vlastně, když jste firma, která dělá produkty, který vlastně, jo, tam někdo jako bral jejich filozofii a mluvil o tom, a zmiňovali právě ty tři věci, že je tam fokus, zaměřit se na to, co si myslí, že je dobrý, že bude užitečný, aby to bylo kvalitně udělaný. Jsou ochotní zaříznout i projekt, který třeba vypadá, že nebude úspěšný, že nebude mít ten trh, tak to zaříznout, což byla na iOS třeba na dashboardy aplikace. Transparenci, což bylo o tom, že mají blog, stojí za to se na něj podívat, kde vlastně nebudu otvírat, kde vlastně o svých plánech povídají, o tom, jak to jde, co dělají, koho schánějí. A self-awareness, to je asi to nejdůležitější, že znají svoje uživatele, svoje fanoušky, dokázali vybudovat kolem sebe fakt opravdu síť lidí, kteří šli do toho, že vyvíjejí hry pro tady ten Playdate, vyvíjí to v nově, a takže oni se snaží vlastně rozvíjet to vývojové prostředí právě pro tyhle vývojáře a jsou úspěšní. Takže všichni, kdo máte produkty, Hrši, prosím, ty nemáš vědomí, promiň. Tak, tož tak, takže to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct, protože mi u těch čas už tam nic nemám. Tak byl. Jo, super.